Ve 30. letech převažovaly v běžné filmové produkci veselohry založené na situační komice a humoru operetních scén a kabaretů. Byly prostoupeny maloměšťáckým duchem, odpovídajícím vkusu nenáročných diváků, a brzy po uvedení upadly obvykle právem zapomenutí. V žánru komerčních veseloher dosáhl jen Lamačův žák Martin Frič vyšší, vyrovnanější úrovně. Dobrou školou pro něj byla počátkem zvukové éry režie situačních frašek s Vlastou Burianem. Nespokojil se ale s levnými úspěchy, dosaženými s filmy tohoto nesnadno zvládnutelného komika. Jeho filmařské ambice rostly a po zdařilých veselohrách s Hugo Haasem uplatnil své zkušenosti i při režii satirických komedií Voskovce a Wericha, Hej Rup a Svět patří nám. Počátkem okupace dosáhl velkých úspěchů študáckými a společenskými komediemi. Nejúspěšnější byl Kristián. Poté chtěl Frič natočit další veselohru obdobného žánru. Ve spolupráci s šéfredaktorem týdeníku Ahoj, Vladimírem Peroutkou, upravil humoristický román Fan Vavřincové, z nějž vznikla zdařilá crazy komedie Eva troupí hlouposti. V níž se před kamerou znovu sešli Oldřich Nový a Nataša Golová.